Zdravím lidi a vítejte u dalšího unboxingu. Tentokrát je teda Loot Crate Destiny 2. Tohle byla speciální Loot Crate, tuším, že byla za nějakých $99 a já jsem z větší části zapomněl, že jsem si ji skoro objednal, protože to trvalo asi 4 měsíce, než přišla. A to, co jsem věděl, je, že tam má být nějaká mikina. A to je víceméně všechno, co vím. A doufal jsem, že to bude mikina se zipem. Dokonce jsem jim psal, jestli by to mohla být mikina se zipem. Doufám, že to tak je, protože oni tam samozřejmě neukázali nic. A uvidíme. Takže já můžu veselé otevřít. Aha, tady máme samozřejmě klasický to zádrhel. Takže já tady musím nějak řezat. Přitom nemám čím, sakra. Dobře, a k tímhletím to rozříznu docela v pohodě. Svědomitě, jo, dobrý. Moje Elfy Twin Blades prostě se nikdy nestratí. Dobrý je mít u sebe vždy. Tak a můžeme jít na to. OK, tak hnedka tady na mě se teda směje mikina, kterou já začnu. Takže směje se mikina a nevypadá, že by měla zip. A jestli má zip, tak je zatraceně dobře schovaný. Takže, protože asi by byl schovaný na to, aby byl v boku nebo něco takového. A v tomto případě, tak jak bývá zvykem, tak já samozřejmě sběratelské edice nějak nepoužívám, nic s nima nedělám a tak. Tohle není ten případ. Mikinu budu nosit, všechno budu využívat tak, jak se má. Takže tady vidíme a tady vidíme dokonce, že to má nějakou jak se tomu říká, líbilosti. Ne, na nášivku, ano, je to na nášivku. A můžu si tady vybrat vlastně, co chci. Jsou tady lvíčata, hadíčci a nějaký zvířátka. Každopádně, co já vím, tak tohle by mělo být titán, takže hurá, už jsem titán. Tak, skvělý. Takže to je ta mikina. Co pěkná barva, jenom mě fakt mrzí, já mám strašně rád, když jsou mikiny takhle se zipem. Ale teďka mám takový kreativní období, tak skoro uvažuji o tom, že to rozstřihnu a šiju tam zip a bude. Takže, jak to bude s touhletou kapsou, to se zapošije, to je v pohodě, vidíte, už jsem na to přišel. Tak, dobře, další věc, kterou tady máme, jsou tedy tyhlety, ještě další znovu, jsou tyhlety emblémy, což předpokládám, já jsem se s tím tímhletím způsobem pořádně nikdy nesetkal, ale předpokládám, že tohle bude Hunter a tohle bude Warlock. Takže tak, další věc, kterou tady máme, tak tohle je, jak vám se to jmenuje, Survivor, je to od těch, od... Tohle je Fallen Heisel, Loot Gaming, takže to se asi, nevím, nosí na klíčích nebo něco takového. Každopádně znám tyhle ty heisly, dají se zabít jednou ránou pěstí u titána, takže to je absolutně ideální. Další věc, kterou tady máme, tak je tenhle ten emblem, na kterým je malinkatej Kate Six, sakra, já už jsem dlouho nehrál Destiny, už tady říkám blbosti. A je tady pin, který má i krásný Destiny logo. Hezky vzadu, takže to je pěkné, elegantní. Takže tady máme Kejda s jeho oblíbeným kuřetem, který se bral na farmě a nalákával na to potom ty kabály. Tak, tady je další věc, je zápisník, samozřejmě Destiny zápisníček. Důležitý, co každý musí mít, protože Destiny sběratelky většinou právě mají nějaký jakože teďka zápisník, do kterého už bylo zapsáno, mě se to vždycky líbí. Strašně a takhle to drží, člověk může otevřít. Je tady dokonce ghostovej emblem a můžete si psát svoje myšlenky, sdílet vaše názory, nadávat na to, že se vám nelíbí, co udělali z Destiny. Cokoliv prostě takovýhleho. Takže skvělý. A pak tady máme Osiris. Osiris, já to dokonce je tady tak pootevřený, že to rovnou můžu vyjmout. A je to pěkný takovýhle modílek. To hezky na stůl. Tak. Takže můžeme vzít Osiris. Drží tady takhle lehce, protože levituje samozřejmě. A drží tady samozřejmě vexácký věci, co jiného byste mohli čekat od Osiris. A dělá tady strašný ksichty, jenom se bojím, aby se to tady nezlomilo. Ono to vypadá dost planově, ale zároveň to vypadá, že je to z nějaký gumy, takže by nemělo dojít k nějakému konkrétnímu poškození v tomhle tom případě. Dobře, tak to můžu bezpečně dát zpátky. A poslední věc, kterou tady máme, tak je tohle, což
podle tvaru a podle váhy bych hnedka dokázal si rozeznat, že bude přesně tohle. Přesně tak. Je to termální Destiny hrníček, takže můžu vesele pít, můžu do toho vesele dávat nápoje a hlavně můžu fungovat jako, jak se tomu říká, zero waste, že jo, prostě nebudu ten barbar, který bude muset dostat kelímek, ale můžu si vždycky přinést tady tohleto, protože popravdě tohleto je můj první termální hrnek, takže já jsem nikdy nic takového nepoužíval, takže můžete vidět, je docela pěkný. V pohodě, hezky s logem Destiny. Takže děkuji za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Jo a samozřejmě, pokud tady slyšíte nějaký hluk, tak to je moje 3D tiskárna. Jo a Loot Crate nemá pro mě žádný affiliate link, protože prý nejsem dost dobrý YouTuber, takže fuck Loot Crate.